Dobrý večer, vážení diváci. Jste-li naladěni na náš program, jste naladěni správně, protože v příštích 50 minutách se budete skvěle bavit. Jestli se budete pouze usmívat, smát a nebo přímo řvát smíchy, to už záleží jenom na vás. Každopádně začíná šestý díl naší hitparády televizní zábavy. Dnešní díl bude patřit pořadu Možná přijde i kouzelník, nejoblíbenějším scénkám z tohoto pořadu, o které jste si také vy sami psali. Ta první, kterou uvidíte, se jmenuje Nebezpečí lesa. Pohoda. To je počasíčko. No ne, to je překvapení. To bude smaženice. Páni, to jsem nečekal. Trochu si odpočinu. Zasloužím si to. Jen aby mě nenapadlo nějaké klíště. To by bylo nepříjemné. Snad budu mít štěstí. To je zvláštní. Takovou dobu chodím po lese, ještě mě žádné klíště nenapadlo. No, budím zapáchám, nebo mě jsem příliš sympatický. Pomaličku půjdu. Tak pojďte vy ryšky, semenáci, pojďte. To bude mít Jaruš radost. Mámo! Už jsem doma. Táto, neseš něco? To budeš koukat, co nesu. To je krása. Viď? Sedni si ke stolu, ať si trochu odpočineš. Máš pravdu, jsem trochu unavený. To dělá ten čerstvý vzduch. Ty taky, táto, pořád lítáš po tom lese, aby si nechytl nějaké klíště. Víš, co jich tam běhá? Prosím tě, nesíčkuj! No, pro jistotu tě prohlédnu. Ano, má. No, zdá se, že nic nemáš. Ale přece jenom si vezmu raději brýle. No. No jo. Klíč. Ne, neříkej. Je tady. A kde? Za krkem. No to je na dělení, co budeme dělat? No naštěstí ještě není nacucané, zkusím ho namydlit. Lehni si na stůl, táto. Ano, mámo. Tak. Už je zakousnuté. Musím zavolat souseda. Srstko! Srstko! Co platí, sousedko? Nějaký problém? Proč tady leží tak natažené? Snad není nemocné. Chytil klíště. Kde? V lese. Ale kde ho má? No tady, za krkem. Já nic nevidím. Půjčte si moje brýle. No jo, je tam. To by chtělo petrolku. Zkusíme ho vykroutit. Musíme opatrně. Ať mu neutrhnete hlavičku. Musíme proti ručička. Jo. A je venku. Ale kde je? Asi někam zapadlo. Tak děkujeme, sousede. Děkujeme, sousede. Tak já jdu. A kdyby něco, tak mi zase zavolejte. To
To je hodný člověk, táto. Máš pravdu, mámo. Ale víš, já mám vždycky takový divný pocit, jako by si pokaždý od nás něco odnes. Řekne-li se pořad, možná přijde i kouzelník, jistě se vám vybaví dvojice Vimr Černoch. Ty už jsme tady také měli a šlo tenkrát o výuku maďarštiny. Dnes Karel Černoch dostal za úkol naučit se hrát na housle takovým způsobem, aby v zápětí mohl naučit publikum hrát na housle. K tomu potřebuje skvělého učitele a tím bude kdo? Jiří Vimr. Velmi správně, ale pozor, každý divák si svůj nástroj musel přinést sebou. Můžeme začít. Ano. Tak nejdůležitější je, víte, začneme takhle. Vybrat si nástroj, to je vůbec nejdůležitější. Umění vybrat si nástroj, tak nejlepší by byly nějaké laciné stradivárky, že? Ale ty bohužel nemá. Ne, to nejsou se... Tady stradivárky, byste se zblázni. Ale vy, co teď momentálně třímáte, tento nástroj postačí, to je velmi dobrý nástroj a myslím, že na takové to první otloukání a to otrkávání, že vám to klidně bude stačit. Je to dobrý nástroj. Prosím, tak začneme. Převezměte nástroj. Počkej, vidíte tu chybu už? To dělá každý začátečník, že prackou se hrabe ke krku. Vidíte to, ta pařáta? To je rituál. Vy si saháte pro nástroj, ne pro kus dřeva, jo? Už v tom je určitá etika housli. Tak, takhle jo. Tak. No, a přivíňte ten nástroj k sobě, k tělu a mazlete se s tím, jo, jako lehce, aby... No, víš, můžeš, tak jako nemějte tu hlavu zas na tom položenou, tak jak... Přivíňte jako milenku, to má duši, to. No. Ten nástroj, jako milenku, mazlete se, no. Jako s milenkou. Prosím vás, ale čas kvapí, nezlobte se. No, počkejte, když jste s milenkou, taky čas nekvapí. Prosím, nechte čas. Tak. Máte přiložený nástroj, ale co jsme zapomněli? Přátelé, sválně dávíte pozor, protože on vás to potřebuje. Co jsme zapomněli? Já nevím, co jsme... Kapesník. Jo, moment. Vyjměte a přiložte kapesník. Počkejte, to člověče, nemyslíte vážně tohle. Dejte to sem. Já bych jenom ukázal, jak nemá vypadat houslistův kapesník. Kapesník, to je vizitka každého houslisty, prosím, a na tuto vizitku by vám nikdo nezazvonil. To chcete ty housle k sobě přiklížit, člověče? Já vám učím svůj kapesník, prosím, přiložte kapesník. No toho moc... No člověče! Mám ještě druhý kapes. Ještě jednou, jak nemá vypadat houslistův kapes. Musím vás zastrčte. Zastrčte si to taky, když to je můj kapesník. Každý správný houslista má dva čisté kapesníky. Prosím, já vám dávám poslední, ale ten již přiložte sem, prosím. Aha. Sem se přikládá. To je všechno rituál. Ano, já. No. Ale prosím vás, vy ho hned připlácnete jak bramborovou placku. To je, jak jste bral ty housle, tak berete kapesník, ne? A přiložte, vy to všechno, podívejte, vy chovejte se vůbec, co to, ten pocit vás tam dohodí, jako solista FOK. Co? Usmívejte se, i když dole šmidláte potom, ale usmívat se, přiložte kapesník, no, zgrácí všechno, s takovou lehkostí. Já jsem nervózní. No. Přiložte. Jo. Tak, posléze ladíme nástroj. Ano. Ne, počkejte, vy na to nešahejte. Nešahejte na těle, promiňte. To z té lidové školy, mám. To byla bomba. No. Víte, já říkám, někdy jedna rána lepší než dlouhý vysvětlování. Ty jsou naladěný už z továrny, a ty nešahej. Ty kolíky se prostě pro vás nejsou kolíky. Nastupuje role smyčce. Ano. Bratr houslí, že smyčec. Prosím, přiložte smyčce.
budeme jim smíkat, jo. Jak sám název. No, vidíte, co vidíte, je? No tak vy málem jste ty housle praštil. Přil, a jak to držíte ten smíček, sakra člověče. Toto je, prosím, špice smyčce, ano. A toto je žabka takzvaná. Vy uchopíte žabka. Smyčec za žabku. Žabku, prosím. Ano. Tak. No vidíte, už ta pařáta zas je tady. Jemně, vy to držíte takhle a musíte mít povolené zápěstí. Aha, jo. Jo, takhle zamávejte ano, si ano. Tou ručičku, ano. Až si ji uvolníte. Ano. Tak, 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 uchopíte. Ano, ano. No, ano. No, no, to právě, co dělá tady ten rokokovej malíček? Skrčte to. Si nechte na čaje tohle. No, loket nahoru a táhnu krásně a pokusím se vydat zvuk. Jo, jo. Krásně. No. Radši z druhé strany. Jemně táhnu. Jo, jo. No, jako... Co s těma huslema? Dejte ten smíček sem. Podejte mi ho. Ruku. Sakra člověče. To strašně bolí. Taky mě vyhodili. Půjďte si, podívejte se. Já to nerad dělám pro začátečníky, ale já vás budu vést. Ano. Já vám budu vést ruce, protože ano. Čas kvapí. Že? Tak, no vidíte, nešmrdlejte na to ještě. Nejdřív ten krk, tady, vidíte ta větev tady, co to je? To je tuhý jak kořen. Vy musíte, takhle to dejte pod to, po ten krk, tak čímž se vám prsty dostanou jako kladívečka kolmo na ty jo. Kladívečka, ne palice. Čeče, s těma vašema prstama to je taky těžký. Vy máte místo dvou jeden. Podívejte, no, klek, jak můžete na tu kytaru. Netiskněte si ty housle tak do krku. Nehrajte na to ještě. Vy se dusíte, no. Černochu. Pak se klepete a mně se taky těžko dejte. Člověče, vy zbytečně se zmačkáte ty... Nehrajte ty tepny. Čímž duříte, vy zbytečně duříte, nadouváte se a nabíháte, černý. A netlačte, víc jsem za váma, člověče. Tak my musíme vybrat nějakou takovou lahůdku, víte, aby to bylo jednoduché a přitom umělecky náročné. Já, ano. Něco takovou, víte, jako pro pianistu bývá Bugatti step. Bugatti step? Víte, taková lahůdka, nebo pro trumpetistu Třešňové květy. Třešňové květy, jo. No ale pro housle, bugy. Bugy? Ne, to by bylo těžší. To ne. Počkejte, ale to je ta, lahůdka Montyho Čardáš. No, Montyho Čardáš. Moment, já nemůžu hrát Montyho Čardáš, teď já na ty housle neumím ani škvrnknout, prosím vás. Počkejte. Co je? Počkejte. Co se stane? Udělejte to ještě jednou, dvakrát za sebou, to, co jste teď udělal. Jo, jo, počkejte. Kanárek. Co kanárek? Kanárek. Kanárek. Člověče, to je efektní, to zabere. My se teď budete hrát s celým smyčcovým orchestrem. Budete mít solo. Prosím, hele smyčce, pojďte, prosím vás, k tomu mikrofonu. Vy byste hráli, smyčce, vy byste hráli tu vatu a mistr tam bude mít to solo. Vy budete hrát to a mistr solo. Uvolnit tohle, usmívat. Když nahoře usmívat se, dole třeba šmidlat, ale tak můžeme si to jen tak zkusit, co to udělá. Ano. Začněte si moment, sám. Já si nastavím ruku. Moment, jo? A jeden, pozor. Dobře, tak to vyšlo. Teď to ovšem, nesmějte se při hodinách. Teď to musíte naučit ty lidi. No, víte? Tak ano, ale pomůžete mě. No já, ale budu už vám jen tak budete ťukat. Mě radit, jo. Tak, prosím vás, teď je ta pravá chvíle, kdybyste mě pomohli. Nejprve je důležité nástroj. Vemte si nástroj. Ano. Přiložit měkce.
Naladíme. Naladíme, kapesník. Naladíme kapesník, cože? Kapesník, máte naladěno? Jo, máte naladěno. A ne palice, palice, kladivečka. A smyčec, jo. Ano, a volně tím smykem, jo. A já dám... Nerdousit zbytečně. Ano, ano. No, nerdousit. Neduřet. Kapalina. A kapalina. Už můžeme, už... Tak prosím vás, jenom vy to tia, jo? Ten sklus, jo. Sklouznout se pořádně. A tak pozor, jo. A všichni stejně, pozor. A... Co já bych byl, co já bez přátel, co já, hlas můj by zněl do prázdna stěn, nikde neslyšen, šepot bez ozvěn, i já chci říct, i já, že nejsem sám, jsme dva, že já tě znám, ty znáš mě tež, a jak světem jdeš, myslíš na to tež, nač já. Možná jsem jen blázen, to možná vážně jsem, no ty v linkách mám za šťastný most. Sjeď jen po strunách, ať ukážem to všem, jak má se hrát ten hymnus na radost. I já, ať zní i já, jak v řádce strun ta tvá, a se mnou hraj dál tu ódu od, ódu na život, hraješ z těch ženot, jak já. Jak já, hraj dál, jak já, jsme přátelé, jsme dva, tvé tóny znám, ty z mých se těš, a jak světem jdeš, myslím na to tež, nač já. Protagonisty pořadu Možná přijde i kouzelník jsou Oldřich Kaiser, Jiří Korn a Jiří Lábus, ale také, ano, Jaroslava Hanušová. Ta přímo zazářila ve všech scénkách, ve kterých jsme ji viděli. Ta, kterou teď uvidíte, je navíc úžasnou hudební parodií. Je to vlastně takové rodinné drama pod názvem A ty se ptáš, co já? Zahalme se do roušky vzpomínek. Já byla tenkrát tak dlouho sama. A já jsem se vrátil z uměleckého turné. Konečně doma. Po dlouhé době jsem dvakrát zaťukal na dveře. Třikrát. Máš pravdu, třikrát. Mm.
už bude rok, co jsi mi z vlaku mával. A teď najednou krůček přede mnou. Trochu vázne hlas. To se někdy stává. Taky hned co říct. Povídá se, že máš nějakýho chlapa. Slova jen nic víc. A ty se ptáš, co já? Jsem zdráva, jak se mám? No žijem, jak se dá. Amo, to je pro ty bony, ale za šestku. Znáš to přece sám. Aha, takže po pětinu. Táhlo tě to sem. Další z řádky frází. Ať vzdále nastavil, vlastně si tu byl. Párkrát také psal jsi, jak ti hrozně scházím. Brzy však já vím, mířil se si s tím. A ty se ptáš, co já, a jak mi měla být. Ten, kdo zůstat má, ráčil odejít. To člověk nechce spát, nic mu nechutná, přes mou kurku. Ptá se. Co já? Co ty o tom víš? Jak rok zvolna mí, jak se dlouží stín, svátky bez hostin. Co ty víš a znáš, jak se hostost píjí, do čtyř holých zní, když se připocí. A ty se ptáš, co já, je pozdě, jak se zdá. Tenkrát se skrtá. Jak rozumět ti mám, jak chápat slova tvá. Jsem taky byl si sám. Ach, ty se ptáš, to já. To bude rok. Tak tě tedy vítám. Vidět jsi mě chtěl? No a teď zase bych šel, co? Já tě nezvu dál. Co když někdo svítám? Někdo? Co já vím? Možná i tvůj syn. A ty se ptáš, co já? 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 Miláčkem publika se stal Lábusův syn Luďa. Se svojí první dívkou přišel k psychiatrovi a potom také od něj odešel. O dva roky se vrátil k plastickému chirurgovi, ovšem tentokrát s vlastní manželkou. Uďo! Dobrý den. Dobrý den. Nazdav, Uďo. No, nazdav. Tak podívej, Uďo, jsem tvůj co? Přítel. A jako příteli se musíš svěřit. Víc všechny tvoje problémy, k tobě tě tlápí, které máš, tak prostě uvolni, na nic nemysli, jenom skutečně, co tě tlápí. Problému, jak se díváš, máš skutečně dost, ale to je naprosto normální, Uďo, to je naprosto normální. No. Uďo, tak len s tím, co tě tlápí, čekám.
Dobře, bude lepší, slečno, když to nebudete slyšet, co budu říkat vašemu Uďovi. Vlasy na auška si vem, tedy to občas sluchátka, ale vidím, že problémy nemáte, slečno. No, Uďo, tak podívej, ještě jednou, jsem tvůj co přítel. A jako přítel musíš důvěřovat, podívej se, svěřit se se všemi problémy, které tě trápí, které máš, podívej se, Uďo, no tak, vidím, že jich máš dost, tak moc. No, tak. Uďo, klid, klid, naprosto se uvolni, podívej se. Vím, že jsi byl včela na diskotéce, tak mi pověz, klidně, neboj se, tak mi pověz, kdo pak asi na té diskotéce, Uďo. Kdo pak asi na té diskotéce byl, Uďo? Tak byla tam Iveta, já, ne. Pavel, dobře. Petr. Čili celá parta. Ne, celá parta ne, chyběl Zdeněk, Milo, dobře. Evžen. Dobře. Čili necelá celá parta, jestli jsem teda dobře rozuměl, Uďo. Ano, dobře. Čili tam teda byla Iveta, Milek, Petr, Stáňa, Miloš. Ale Miloš odešel s Věrou. Dobře, to je normální. To je naprosto normální, Uďo. Čili ještě jednou, čili byla tam teda Iveta, Petr, Milek, Miloš s Věrou. Tedy... Ale Věra odešla s Milošem. Promiň, máš pravdu. Uďo, promiň. Máš pravdu, jistě, promiň. Čili to je naprosto normální, že tedy Miloš odešel s Věrou. Čili ještě jednou teda kdo tam teda byl? Byla tam Milek, Iveta, počkej. Milek, to je naprosto normální. Milek, Iveta, Simona... Ale počkej, ale pak přišla Eva s Rourou. Eva s Rourou, tak počkej. A Roura. No to už si musím Uďo teda napsat. Tak počkej, to znamená ještě jednou, Uďo, klid, neboj se, ničeho se nebo. Velmi pěkná rytmus má, slečna, velmi pěkná rytmus, ano, ta problémy nemá, Uďo. Za to ty jich máš dost. No tak, ještě jednou, tak kdo tam teda byl? Iveta, Majka, Petr, Milek, Stáňa tedy. Stáňa tam byla. Stáňa tam nebyla. Dobře, čili Stáňa tam nebyla, ale to je naprosto normální. Hmm. Ještě jednou, že já, tak kdo tam teda byl? A Uďo, a teďko, od začátku, a řekni, a autikuju, velmi autikuju, jo? Iveta, no. Roura, Milan, Věra, Dušan. Dušan tam nebyl? Byl. Nebyl. Byl tam. Ale tady nebyl. A tam byl. No dobře, ale quit. Uďo, quit. Jsem tvůj co přítel. No. A jako přítel musíš důvěřovat. Podívej se, tak ještě jednou, kdo tam teda byl? Na respektive psycho 15. Odešel 17. Tu jeden přichál. Uďo, to není normální. Máš pěkné děvče. No také není normální. No, musíš se vybývat své partnerky. To byste byli nevyrovnaný, velice nevyrovnaný pár, Uďo. Velice nevyrovnaný pár byste byli. No vidíš, ani to pořádně nestojí ty vlasy, jak by měly. No, musíš se najít děvče na úrovni, Uďo. No tak, no nějaké děvče si musíš najít. Já mám Ivetu. Nemáš, Uďo, nemáš. Ivetko je lepší, když to bude tam slyšet, to teďkom povím vám, Ivetko, podívejte se. Vy jste šikovné děvče, vy nemáte problémy, vy jste děvče na úrovni, já jsem bez problémové, víte co? Já vás pozvu na diskotéku, bude tam Milek, Petr, Stáňa, Dušan, Majka, Iveta, Kalel, tam bude... Uďa? Uďa? B. O 2 roky později. Dobrý den. Pane doktor. Já jsem Luďa Lábus. Mě posílá taťka. Já už vím. Helejte. Pane Lábus, jestli chcete, abych vám poradil, tak já potřebuji vidět všechno. Podívejte se, mě by zajímalo, když jste se s paní... to je opravdu vaše manželka? Krasavice. Já mám doma něco podobného. Pane Lábus, mě by zajímalo, když jste se seznámili s paní, jestli jste... to jste si vybral dobrovolně, nebo vám to přidělil Národní výbor. Ale to... Mě by...
Nebo jinak, lidé, když přijdete domů... Nebo s vás to sní... opravdu taky to, nebo to máte jenom na reprezentaci. Hlejte, já jsem, paní Lábusová si, sobec. Hlejte, paní Lábusová, mě by zajímalo, když pan manžel, hlejte, paní Lábusová, buďte tak hodná, když s vámi mluvím, můžete se laskavě mě aspoň otočit. Nebo koukejte radši tam, to bylo lepší. Hlejte, mě by zajímalo, když přijde manžel domů, prosím vás, můžete se aspoň trošku usmívat, to se má na vás dívat, je to příšerný. Hlejte, takže, no to je hezky. Hlejte, nechte toho, to je. Jsem tak jenom chlap. Hlejte, co si o sobě myslíte vůbec? Takových jako vy jsem měl 1000. No nefňukejte, hlejte, to jsou zbytečné komplexy, co máte. To, jak vypadáte, to je vaše vina, víte? Proč na sebe trošku nedbáte, jak to vypadáte? Proč si každý den ráno nějaký hezký obličej nenamalujete na tu hubu? Já, nebo když vám to... Když vám nepomůže malování, tak si toho musíte tapetovat. Dejte, já mám jednu známou, ta taky nebyla moc hezká, ona byla tak ošklivá, že vždycky, když k ní měla přijít nějaká návštěva, tak její manžel radši zastlal. A jí to uráželo, že jednou se namíchla, odešla k lékaři, k plastickému chirurgovi, jestli by se s tím obličejem něco nedalo dělat, že jsem tam něco zkrátit, popošít, narovnat, že ale ten lékař si ten její obličej prohlédl a řekl, že s tím se těžko dá něco dělat, leda, že by začal z gruntu znova na druhé straně hlavy, že no. A jestli chcete, já taky trošku fušu do plastické chirurgie, tak bychom se mohli domluvit a... Ne, žádnej obličej na druhou stranu nebude, to bys tak musel chodit pospátku, loupán! Jdeme! Dobrý, jak myslíte na skranu? Další, prosím, další. Je Iveto! Ahoj! Ahoj, já jsem tady, mám tady problém. Tak, ahoj! Iveto, pojď! Čím se smějete? Já jdu jenom vodní židle. Tak to byl Luďa se svými problémy. A my teď budeme pokračovat dokonalou hereckou etídou Oldřicha Kaisera, která se jmenuje Těžký život tělocvikáře Jaška. Tak vás tady vítám všechny. Mé jméno je Jašek. V partě mi říkají Činka. A v dobrý partě Palačinka. Ale jenom v dobrý partě, jo? Na řadíčko doufám tady znáte. Jsou žebřiny, šplhadlo, další žebřiny. Kruhy. Pětečně vysoko. Tohle je pytel. No a tohle to je nářadíčko. To je celé. Ne. Tak kdyby mohla promluvit. Tu mám nejradši. Řeknu vám, najednou mi to prostě nedá a musím prostě... No. Je to prostě moje holka. No nic, dobrý. Nebuďme sentimentální, jak se říká, jdeme od toho, že jo? Jaký pátek, už tady jsem. Co vy, jak se těšíte? Sláva proběhne za chvilku, co? Jste připravený? Tak na to vlítem, ne? A nejsme zádní Bčka, co? A dvě jedničky, co? A dvě třída, co? Tak jim to narvem, co? Jasně, ne. Hop! No co je, člověče? Odsech, ne? Hop! Co mrkáš? Hop! Co děláš, člověče, jak to házíš? Mrknul jsi. Ještě jednou. Hop! Dobrý. Hoď to na mě. Ještě jednou, hoď to na mě. Mrk se. Ne. Nemrk, viď? No tak vidíš, ne. Dobrý. Jde o to.
Takže se rozejdem. A jedeme rovnou, jo? Ať tím to dáme, ať nejsme žádní ležáci. Šup! Mladí ležáci, staří žebráci, jedem. Styk se mnou, styk se mnou, styk se mnou, styk se mnou, styk se mnou. Dělej, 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 makej, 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 styk se mnou, dobrý. Odfrknem si, dobrý. Uvolníme se všichni. Dejcháme. A je dobrá, tu mám rád. Mě to nedá. Kůhně. Rozmažíme. Ale nech toho, jo? Dobrý, uvolně se, dobrý, dobrý. No, a jenom. Tak jedem. Rozmažíme. Hele. Něco jsem ti říkal, ne? Co? Hop, no, a jaký jsi byl? Druhej, viď? Tak jedem, ale, hele. Já mám legraci rád, jo, ale pocuť až pocuť. Neskoušej to na mě. Jo, tak jdem. Čup, ruce nahoru. Jedem, jedem, jedem. Ruce nahoru. Jedem, a kvítáme. Raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz. Pořádně, pořádně, makej, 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 makej. Co se vlákáš? Dělej, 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 dělej. Nic nevydal. Propíráme. Doprava, propínáme doleva, propínáme doprava, propínáme doleva, propínáme doprava a zůstaneme stát výdech. Hele! Já ti říkám, nech toho, neštvi mě, hele. Podívej se na tu kozu, jak je v klidu, hele. Tak toho nech, hele. To bysme nebyli kamarádi. Pojďte, no tak. Tak mi to neděli těší. Jedem hlavou. Doprava, doleva, šup, šup, jedem. Všichni, doprava, doleva, šup, jedem. Neflákám se pořádně, makám, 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 jedem, jedem, vpravo, vlevo. Hořičky taky, jedem, šup, vpravo, vlevo, vpravo, vlevo, vpravo, vlevo. Kamery, neflákám se tam taky, vpravo, vlevo, vpravo, vlevo, dělej, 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 tak, šup. Co to je, čověče, co mi to tam děláš? Tohle to je vpravo, vlevo, jo, hlava, ukáž, co mi si tu hlavu. Takhle pořádně, prava. Tak, tohle to je ono, tohle to. Dej ti to, co je čuveče? Ty jsi nějaký duhej nebo co? Uvolni se. Už to nejde? Tak si skoč na márnici. Dobrý, jdem. Klid, odtrknou, dobrý. Dobrý, a jdeme dál, uvolni. Takže, tenhle ten cvik, ha! Já jsem něco říkal, ne? Jak toho? Já mu zapomenu, že jsi můj pytel. Podívej se na tu kozu, jak je v klidu, vole. No? Tak si toho nech. Dobrý. Nic. Dobrý, no. Tak jo, dobrý, fajn. Takže. Ale já jsem si to říkal. No. Dobře, tak šlapeme, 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 jsme jako na kole. Jako na kole, co nešlapete? Neserně. Končíme. O, já si tady něco vyřídím. Frajera. Očích dva plamínky, těma si mě celou noc řál.
zaprší, slyším tvůj zrychlený dech. Až se zas potkáme, doufám, že nebude spěch. Co gumičky? Nepřišli? A počítač? Mlčí. Nepřipomíná vám to něco? Ano, velmi správně, v našem výběru nemůže chybět už legendární scénka Týden referenta Kuberta. Tady je. Pondělí. Kubert! Cože? Nepřišli gumičky? A to mi říkáte teď, když jsem nechal udělat nálev. Dejte mi Hrachovou. Hrachová, jak to, že nepřišly gumičky? Cože? Dejte mi Hyvryse. To je Hyvrys? Jo, tak vy už o tom víte. A co na to počítač? Že mlčí? No tak to je konec. Z toho mě může dostat už jenom Staník. Zavolejte Staníka. Buď zdrav, Kuberte! Dneska se nám zvlášť pověd nálev, ochutnej! Všecko vylejt! Tomu nerozumím, Kuberte. Vždycky si ho měl tak rád, co je s tebou? Nepřišly gumičky. To znamená... Všecko vylejt. Všechno vylejt, ano. Všecko? Všecko. Kuberte! A ty víš nejlíp, jak mám nálev rád. No. Staníku, jsem na dně. Z toho mě můžeš dostat už jenom ty. Tak začni. Rád, Kuberto. Začni... Čím mám začít? Šutkem! Ne, stop. Zkus se Donalda. Ne. A co, Čulibrk? To neznám. Kuberte, Čulibrka jsem ti ještě nedělal. Ne. Tak to si teda pošmákneš, Kuberte. To jsem zvědav. Tak Staníku, to je zatím to nejhorší, co jsem o tebe viděl. To je všecko, co máš? Pak už jenom o zembou. Tak sebou flákni. Vypadni a všecko vylej. Úterý. Kubert, cože? Nepřišly gumičky? A to mi říkáte teď, když jsem nechal udělat nálev? Dejte mi Hrachovou. Hrachová, jak to, že nepřišly gumičky? Cože? Dejte mi Hyvryse. To je Hyvrys? Jo, vy už o tom víte. A co na to počítač? Že mlčí?
No tak z toho mě dostane už jenom Staník. Zavolejte Staníka! Zdrav, Kuberte! Dneska se nám zvlášť povedná, ale ochutnej! Všecko vylej! Tomu nerozumím, Kuberte, co je s tebou? Nepřišly gumičky. Či mám začít? Začni šotkem. Ne. Zkus Donalda. Taky ne. Co čuli brk? Co to je? No. Tak to je zase to nejhorší, co jsem u tebe viděl. To je všecko, co máš? Upak už jenom o zembouch. Tak sebou flákni. Vypadni a všecko vylej. Středa. Kubrt, cože? Nepřišly gumičky? A to mi říkáte, když jsem nechal udělat nálev? Dejte mi Hrachovou. Hrachová, jak to, že ne... Dejte mi Hybrise. Cože? Jo, vy už o tom víte. A co na to počítač? Že mlčí? Zavolte mi Staníka. Pozdrav, Kubrte, ochutnej. Ne, všecko vylejt. Všechno? Tomu nerozumím, proč? Nepřišly gumičky. A čím mám začít? Začni šotkem. Zkus Donalda. Co čuli brk? To je zatím to nejhorší, co jsem u tebe viděl. To je všecko, co máš? Pak už jenom o zembou. Tak se mu vlákni. Vypadni a všecko vylej. Čtvrtek. Kubrt. Cože? Hrachovou. Cože? Hybrise. Cože? Počítač. Co? Staníka. Zdrav, Kubrte, všechno vylej. Všecko a začni šotkem. Zkus Donalda. Čuli brka, vynek, flaky jsou vypadní. Kubrt, dejte mi rovnou Hybrise. Cože? Gumičky přišly? Zavolejte mi Staníka, ten bude mít radost. Zdrav, Kubrte. Staníku, dneska mám obzvlášť chuť na nálev. Dal jsem ho vylejt. Cože? Právě jsem ti chtěl oznámit, že gumičky přišly. Přišly. Ty jsi dal vylejt nálev? Teď víš, jak ho mám rád, no. Co jsme se ho spolu napili. No, je. Staníku, Staníku. Tak, šotka? Ne, Staníku, ne. Šotka převezme Hrachová. Kubrte. Donalda Hybris. Kubrte. Culibrka si udělám sám. Kubrte. A ty máš panáka. Jako bonus pro vás dneska máme premiéru zcela nové divadelní hry. Vážení diváci, přeji vám příjemný umělecký zážitek. Přátelé, právě jste viděli klíčovou scénu z dramatu Jak jsem prásknul do bot. Končí šestý díl hitparády televizní zábavy. Teď už jenom rekapitulace. Nebezpečí lesa. Housle. A ty se ptáš, co já? Luďa u psychiatra. Luďa u plastického chirurga. Těžký život tělocvikáře Jaška. Týden referenta Kuberta. Jak jsem prásknul do bot.